Tak, ahoj při dalším podcastu. Já tady mám příjemnou povinnost přivítat našeho Zaka, který tady u nás trénuje mládež, 16, 18, předtím byl u 14. Předtím u 12. A předtím u 12. začínal, už je tady vlastně 5 let, je jedním z prvních vůbec trenérů, kteří tady u nás působili. Není jeden z prvních, je první. První? Až po mně. No až po to. A Zachar je z Ukrajiny, z Kyjeva, proto někdy se pere s češtinou, ale pozor, zdání mate, protože Zachar vystudoval ČVUT, těžký obory, který to byly? Bakalářský titul mám z fakulty jaderné a fyzikální inženýrské v materiálovém inženýrství. Inženýra mám z matematického modelování z fakulty Strojní. Takže to jsme tady dva matematici, ty jsi to dotáhl v matematice dál, já jsem jenom to dotáhl ke státnici. Já mám titul. Tak se dá klobouk dolů. No, hele, Zachar je chytrý kluk a dává to častokrát jako znát i jako jinak. Hele, no a teď ale mi hlavně řekni, v kolika letech vůbec a proč jsi sem dorazil do Prahy? Kolik bylo? V Česku přijel, když mě už bylo 17. Proč přijel? Přijel, prostě si myslel, že prostě po škole chtěl jako zdrhnout od rodičů. A když v Ukrajině už žil v hlavním městě, tak byl by jet z hlavního města do nějakého dalšího města. Tak musel jít do zahraničí. A vy jste měli ten sovětský systém, kdy se vlastně začíná rok dřív, ne než u nás se školou, a maturita je vlastně už 17. Je to tak? Měl jsi maturitu, když jsi sem dorazil, nebo ne? Jo, měl. Protože tady maturita bývá až v 19. No, já jsem měl v 17 až. Dobrý. Už. A tam jsi měl nějakou matematickou školu, nebo co to bylo? To bylo matfis, liceum. A hrál jsi rugby v té době v Kyjevě? Jo. Já jsem hrál už asi 2,5 roky v kyjevském polytechniku, na který vždycky vzpomínám strašně rádo. Tam měl super trenéra. Tam nebylo až tak moc o rugby, ale jako nějakým způsobem my jsme byli nejlepším týmem v Česku. V Ukrajině, no, v Česku možná taky. No, v Česku myslím, že jo, protože... Takže jste trénovali hodně, ne? Ne, měl asi tak 3 tréninky týdně, ale měl úplně jiný jakoby představu o soustředění. Když já tady slyším, například, jo, trošku se odbočím. Když já tady slyším o soustředění v Nipsku, které trvají 2 dny, tak mě jsou vždycky jakoby směšně. Pozor, pět dní. Pět dní, i pět dní jakoby. Je směšný na ukrajinský poměr. Já se svými klukama snažím se dělat soustředění aspoň týden. I tohle to je strašně málo podle mě, protože my jsme v Ukrajině měli soustředění, jako jedno soustředění s týmem na 3 týdny, pak ze starší kategorii na 2 týdny jeli, pak ještě s novodňákem ještě na 2 týdny nikam jeli, takže já mohl mít za jedno léto takových měsíc a půl nebo 2 měsíce prostě na soustředění. A to ještě si snad naznačoval, že to platila vláda nebo město, nebo kdo to platil? No, jako soustředění od klubu platil klub. Jako, když jsem například jel na soustředění s mládeží, to platilo město. Když jel na soustředění se starším mužstvem, to platila univerzita, protože my jsme byli univerzitní tým. Když jel na soustředění, asi platil mě, já nevím, kdo to platil. Já to neplatil. To je dobrý, tě, to je dobrý. No a rugby si začal hrát kdy vůbec? V kolik letech? V 15 asi. Tak. 15, Čech si 15, čili... nemůže před 15 ještě, jako, když ne, jak tak to bylo. Hele, jdeme dál teda. Takže jsi sem dostal v kterém roce? 2009. Ano. A tady jsi hned začal studovat, nebo jsem přijel za prací? Jak to bylo? A do kterého klubu? To jsou dvě různé otázky. Přijel jsem kvůli škole. Chtěl tady studovat. Studoval tady tu, jako první rok studoval češtinu na soukromé škole. Tu, v Košicích. Je v Košicích. Ani nebudu říkat, jako školu studoval tady, protože to byl strašný průser. Jako to neměla žádný koule v tom smyslu. To bylo moc slabý. Ale ten první rok jako docela aspoň hrál tady rugby. Přijel jsem do Česka, na třetí den už byl na Slavii. Jako parta, tam ti lidi mě jako strašně bavili. Jako, nebudu říkat sportovní, protože sportovní to bylo fakt kusar. Já si
Já si pamatuju svoje první jako ty myšlenky, když se posadil na výkop a ta autokovka kopla ten výkop po tě sebe. Počkej, já tě zastavím, jo? Já tě zastavím. Ty jsi se zmínil, že já jsem tam trénoval, jo? Je to tak ve Slávii? Nebo já jsem se tam jenom mihnul? Nebo jsem byl váš trenér? Já si to moc nepamatuju. Ty jsi nebyl mým trenérem. My jsme měli trenéra, nevím, jestli už musíme říkat. Jo, tam byl jeden dočasný trenér chvilku, jasně. No, nevím, jak. Dobře, ne, nebudeme jmenovat. My jsme se dohodli prostě, že ty trenéry průměrný nebudeme jmenovat, abychom tady jako nikoho nestrapňovali, ale spíš zmíníme ty dobrý. Ale to jako znám osobnost. No, dobře. Českým rugby. Ale jako lidský mám jeho rád, jako jenom sportovně, jako mám s ním problém. A co chtěl říct? A nebyl jsem to já, pozor. Nebyl jsem to. A vůbec nevím, jak se jmenuješ až do té doby, jak se přijel na Olimp. Mm-hmm. A neviděl, kde jsi prostě. Ty jsi byl u toho staršího mužstva. A my jsme na jich sestavili mlin a ty jsi tam nesopřišel a jako snažil se mě upravit svou ruštinu. To jedinou. Pozdravuji. Jedem dál, takže tam jsi byl pár tréninků, nebo vydržel jsi tam rok, dva roky, půl roku ve Slávii, ale pak si nějak na rugby zanevřel na chvíli, ne? No, celý podzim jsi byl na Slávii a pak mi se to fakt nebavilo. To jako v Ukrajině měl úplně jiný přístup. Vlastně v Ukrajině měl přístup, že nás tam bylo v klubu asi 16, 17, 18 kluků na soupisce, ale jako nikdy neměl problémy s tím, aby se postavit. Prostě furt se makalo i v malém počtu relativně a furt se drželi. To bylo to, že když se nepřijdeš na trénink nebo nepřijdeš na zápas. Tak si měl zlomenou nohu nebo oba rodiče v nemocnici. No, ne, tak. No, že to byl velký plus, že když nepřijdeš na zápas. Yes. A to nebyl plus od trénera, trénera ti vůbec ani slovo neřekl. Trénink ti nezavolá, neřekne, hele, kde jsi byl, to vůbec ne. Ale tě zavolali kamarádi a zeptali se kamarádi, to ne, co, není fér a tak se to nedělá. Je to tady trochu vymizelo, co? Na Slavě například to bylo tak, že já se potkal kluka, zrovna ten den, který měl zápas, já se jel na jeden, jako mám s sebou věci, potkal kluka, šel za ním, zeptal se, jo, jedem na Slavě, že jo, na jeden. Já si říkal, ne, já si mám tady, jedu tančit, jako mám nějaký závody ve tančí, nebo bufí, něco podobného. Jako, ty vole, co, jaký tančí. Ty vole, disco odpoledne, ne, tak jako, to nemůžu jít do Vyškova, když je disco odpoledne, jo. Jako, já musím přidat, že jako velká byla změna pro mě, protože v Ukrajině neměli ani hřiště, ani pořádně draze, neměli krásný draze. Hřiště bylo prostě už stokrát opravilo o tom, že se stavilo tam sportovní centrum, a všechny odpadky z toho sportivního centra dávali na placek, pak ty odpadky odvezli nikam a ten placek, který po těch odpadkách zůstal, tak to byl na naše hřiště. Takže tam normálně ležela cíla a takový věc. A když přijel na Slavii, tam bylo úžasně hřiště, jako úžasně. Je tak, ale to si Zak stěžuje častokrát, že my tady máme výborné podmínky, prostě tip-top osvětlení, šatny, všechno. Drezy, každý tým se předhání, kdo má lepší dres, ale pak nechodíme na tréninky, protože je disco v sobotu odpoledne. No. Zeptaj si, jaký měl dreze. Jaký jste měli dreze, Zaku? Modrý. Modrý, jako čistě modrý, ale bez ničeho, ale modrý. Různě modrý, jako bych řekl tak. Jakoby. Máš modrý dres, takže seš OK, jakoby. Takže ty seš už, máš jako, náš dres. Takže já jsem například první dres, ve kterém hrál, to byl dres Hurricanes, anglický jako klub, takže jako prostě lidi běhli v různých modrých rugbyových dresech. Já jsem měl Hurricanes, ještě pár kluků měl taky Hurricanes, ostatní měl... Ale to na tréninku je normální, ne? Ne, na zápasech. Jako. Počkej, vy zápasy jste hráli jako, jenom že jste se domluvil, hele kluci, sežiňte si nějaký modrý dres a ty si prostě sehnal Hurricanes a, a v těch si hrál, jo? Klub koupil na sekáči modrý dres, jako různý rugbyový dres. Tak to je dobrý. Takže já například viděl na svoje vlastní oči, jak se hrál v Ukrajině, že prostě to nehráli my, já se seděl už, to bylo mistrovství Ukrajiny, které my jsme vyhrali. A to byl klub, který jako hrál, měl zlomenou ruku před 3 týdnima. Sadu sudal, jasně, jako, jasně sudal, sadu hrál, jako, takže jako, měl čestně zlomenou ruku.
a pak jemu někdo dal kolenem do uši a to ucho měl jakoby zlomené nebo buch ví co s tím, víš. A jako pořád se dále, víš, jakoby, že jako pořád jako, to není možná dobrý, jakoby se zrovnili. Old school prostě přístup k rugby. Ale jako 15-letí kluky, 16-letí kluky jako vůbec toho nebylo, jakože to nebylo žádný jakoby žádný působ. Hmm. Takže přesuneme se do roku třeba 2010-11. Tak v té době nic nehrál. A to si tady jenom studoval, jo? Mm-hmm. Už studoval jsi to bakaláře, matematiku, nebo co to bylo? To bylo modlování. A pak si, ale počkej, chvilku něco v Petrovicích si hrál, nebo ne? Jo, no chvilku, fakt chvilku, že prostě se chtěl poskládat výběr vysoké škol, nebo výběr ze čůtu. Který měl jet někam do Francie hrát a mě se oslovil takový pan Zdenek, kterého strašně mám rád s ústavu tělesné výchovy a sportu. Nebo tak nějak. Ten prostě ústav tělesné výchovy a s čůtu. A že chtěl tam potkat tým, tak mě řekl, ať zase začnu se hrát. A mě nebýt hrát v Petrovice, tak šel tam v Petrovice. Tam si trénoval chvilku, jo? Jo, chvilku trénoval. Byl asi na dvou zápasech nebo tak. Bylo třeba 2014, jo? Nebo tak, a už nepamatuju, které to bylo. No hele, a pak, 13, a pak si sem přišel, myslím, 2016, ne? No v jakém roce vznikl? 2015? 2015 jsme vznikli a 2015 bylo mistrovství světa v Anglii. A my jsme tady vypsali několik tréninků, aby si lidi přišli vyzkoušet prostě rugby. Ale to jsme ani nemysleli na to, že bychom udělali jako dospělý tým, ale jenom prostě přijďte si vyzkoušet rugby a vybrali jsme za to pár kaček, ale lidem se to tak líbilo, až tady chtěli zůstat prostě a trénovat dál. Jo, a to nebyl já. Tady jsi nebyl, ty jsi přišel později. Já jsem přišel normálně, dřív na Olympu, na hlavně stránkách byl takový nezarád, že přijďte trénovat na Olymp. A já jsem jediný člověk, který přišel asi na ten nezarád. Super. No, dobrý, vidíš, úspěšnost inzerátu jedna. Takže jako, já se šel na Olymp jako spíš trénovat, než hrát. Pak na začátku i hrát za Olymp. No paráda, ale hlavně jsi tady prostě převzal kategorie hned a udělal si neskutečně práce s tím. Jo? A jak je taková ta střešní kategorie vždycky, jak máš nějaký ročník, jako první ročník v tom celém stromu těch kategorií nebo kmeni, ten je ten nejtěžší, jo? Protože ten vlastně každý druhý rok je lichej a postupuje do té kategorie a jich málo, prostě nemá žádné zkušenosti, nemá na co navazovat a tak dále. A z toho odpadávají nejvíc děcka, protože jako, to se téměř nedá udržet, ale ty si zvládnul tady fantastickou věc, že je držíš, pořád jim voláš, když nepřijdou na trénink a tak dále, prostě neskutečně dobře je držíš u sebe, jo? A no, za to jsme ti hrozně větší tady. Já jako nevolám jim, nebo volám jim, prostě to volání má jako jiný jako význam. Prostě, když máš tady trénink, máš tady mládež, z mého hlediska v tu dobu, jestliže mám v pondělí trénink od 5 hodin do 6, to znamená, že všichni myslí, že to děcko je na tom hřišti, na makétě od 5 do 6. Jestli, že to děcko nepřichází na to hřiště. A neomluví se? A neomluví se, ale ideálně by se omluvil, já za něho rodič. Jako, on se myslí, že jako musí děcko omluvat, já se spíš myslím, že jako měl by rodič omluvat, protože se stává jako může se stát, že to děcko bude kecat. Jako, takže. Což, tak prostě musíš zavolat a zjistit, kde je, protože... Jaká je pravda, hlavně jaká je pravda. Jo, protože může dojít, že prostě děcko mělo školu, jo, barbí se, Bůh ví co. Ale může být taky, že šlo někam blbnout, jo. A v tu dobu, od těch 5 do 6, ty neseš za něho zodpovědnost. A jestli, že vodič myslí, že ten... vodič přesně musí vidět, kde to děcko je. Jinak to je kluse. Teď mi zaku řekni, jak ty jsi přišel vlastně k sedmičkám, protože ty nejseš taky sedmičkový typ jako původem, ne? Já jsem zrovna původem byl nikdy sedmičkový typ. Takových 12 let zpátky, asi byl jako z mého hlediska sedmičkový typ. My jsme v Ukrajině hráli první sedmičkový. Pozor, objektivně zhodnocen. Ale já ti ukážu fotografie, jo? Já si pak do toho podcastu připojím svoji fotografii v
na Slavě, ale mám pár uloží. Dobře. Tak já jsem měl takových 85 kilo, výšku 76, v ukrajinském nadhodiáku byl 4. 190 na bench. No, to ne. Ale rychlej. Ale jako byl fakt rychlej, jako byl jeden z nejrychlejších hráčů jako v tom nadhodiáku. 108 ale jenom. Hele, byl fakt rychlej, jo. A když se Ukrajiní hrali sedmičky, a když poprvé hrali sedmičky, to mě to fakt zhodilo. A to bylo fakt pro mě jako taková ráda, že prostě já se tak moc mám hrát rugby, že pořád hraju v první řadě. Jako z mého hlediska hrát v první řadě, to je strašný průser, to je fakt není zajímavé a mě se nelíbí. Ale celý život hraju v první řadě a mě to pořád nebaví. A pořád hraju rugby, takže... A v sedmička zrovna já mám tu možnost, i když hraju v tom mlynu, to je v první řadě? No, tam jenom první řada. Ale jako, to už není takový průse, protože ten tam hraješ prostě. Já tam hraju, já se tam dostávám na bol. Já jsem vždycky jako měl takové zkušenosti z tréninku, že v Ukrajině na tréninku pokládal půlku pětek za svůj tým, když hral nějaký zápas. Jo. A pak v zápasech nic se pokládal, protože nám se říkal trenér, no, ty jsi v první řadách, nebo tak dostáváš balón, běžeš rovně a tam uděláš 5 metrů a jsi jako super. A jako já jsem neměl rád to, jako, takový typ rugby. Já jsem měl rád otevřený typ rugby. Zde hráš nějaký step, dneska vymýšlíš. A tohle to trenér moc jako by nelíbil občas, protože nějaký děláš step, pak jsi 5 metrů jako do strany jdeš, jako by nikomu to zkracuješ ten prostor, tak to lidem moc nelíbilo. Tak sedmičky zrovna pro mě v Ukrajině bylo jako velkou radost. A my jsme hráli poměrně často. Já myslím, že měla nějakých 3-4 turnaje. Ročně nebo za půl sezóny? Ročně. Takové 2 turnaje za půl roku. No a teď tady na Olympu vlastně děláme hodně sedmičky, ne? No, já bych řekl. No jo, hlavně sedmičky, jak chtěl říct. Hlavně sedmičky. Jako občas hrajeme 15, nic proti 15 nemám. Ale hlavně sedmičky. A jako z mého hlediska sedmičky. Možná už mám nějaký reputaci, jak to říct. Máš nějaký mezinárodní turnaj jako trenér se sedmičkama? No mám nějaké, jako, to není tak až podstatně. No, máme nějaké pohárečky, máme teď vyhraně jako by ze zahraničí. Ale... Kolik byste byli v Chorvatsku, byli jste v Litvě, ne? Dvakrát v Litvě byl. Čili to mezinárodní zkušenosti, ale to jsou takový ty na ty nízký úrovni. Jo. Teď ještě, teď vlastně, nebo ne teď, už před 4 rokama, ty, Robert Votýpka, Pavel Hrubý a Pepe Bláha, vy jste založili nový formát turnajů, ne? A nebo jsem zapomněl? Adam Schlegel? Počkej, já to řeknu od začátku. Tam byl Pepe Bláha, v té době za Babice. Tam byl Adam Schlegel, v té době za Český Budějovice, a i pořád za Český Budějovice. On za Drobina, za Jablonec, já za Volím, a Pavel Hrubý za Krelupy. Hrubý Dvotěpkov v té době trénoval nějakou mladší kategorii, nějaký 12, takže to bylo. Hrubý Dvotěpkov toho nebyl. No, založil Open Sevens, no, v té době se jmenovala to Rozvojová liga. Pak chvilku to se jmenovalo Open Czech Rugby 7 Series, to taková dlouho zkrátka byla, kterou nikdo ani nepamatuje. Pak se to jmenuje Open 7. Teď je znám jako Open 7. A to jste vlastně zapojili tady tu kategorii, že jo? Protože jaký možnosti do té doby oni měli vůbec hrát rugby? No jediné možnost, kterou měli, tak to bylo společné družstvo. Takže my jsme už v tu dobu měli společné družstvo s Kralupama. Z Jablonce, z Českým Budějovice, 4 kluby, tedy od Jablonce do Českých Budějovic, takových, nevím kolik, 400 km, 200, 300, vůbec netuším, kolik to je kilometrů, ale vím, že Český Budějovice do Jablonce nejezdí a Jablonce do Českých Budějovic taky nejezdí, prostě, to je moc daleko. Je takový trochu předchůdce Amoru, ale vy jste to posunuli dál, že jste vymysleli, že jako budete hrát s vlastníma dresama, ne? Jako ne. Každý klub teda, že bude mít vlastní drezy, ne? Ne, to si pleteš. Všichni hale v Olympu,
Jo, a teď jako nemyslím ty turnaje jako s ostatníma klubama, ale v těch vlastních turnajích. No jasně, jako sedmičkou, jako to není o tom, že to není o tom, že všichni hrají vlastní dres, to bylo o tom, že ať prostě všichni hrají za svůj tým, jako že my jsme neměli jako společné družstvo na sedmičku turnaje. Každý přijížděl, každý mohl nějakým způsobem postavit svých sedm hráčů. Což bylo docela zajímavé, protože my jsme měli čtyři kluby poskládaný v jednu klubu, který mohl hrát 15. A taky měl takových 18 lidí na každém zápasu, než úplně na bytu na střídačku. Ale zajímavé, když se chtěli hrát sedmičky, tak každý klub mohl postavit těch svých sedm kluků. To nebyl jako velký problém. Největší příklad jsou Kralupy. No, já jsem měl nějaké zápasy, na které Kralupy vůbec nedojížděly, protože Bůh ví z jakého důvodu. Prostě tam se neposkládala a tak. Ale pak, když se začala hrát sedmičky, tak Kralupy měly občas i 10 lidí, občas i 11 lidí, občas se stalo, že Kralupy měly víc lidí než Olymp. Já myslím, že Olymp mezi tím klubem měl nejvíc hráčů vždycky. To takový. Dobrý. Teď například Kralupy pořád mají takovou situaci, že hrají asi tak 3-4 kluky v Petrovice, ale když se jich nepřijde. A ostatní prostě to kvůli tomu skončilo, protože prostě... To je špatně. Takže Zaku, teď jsme si povídali o tom, vlastně, jak jsi sem dostal, jak jsi hrál rugby, studoval, potom jsi byl vlastně trenérem tady v Olympu, až jako máš vlastně vedoucí roli té kategorie, která to tahne nahoru. A teď mi řekni, je rok 2021, samozřejmě máme nějaký průsery s koronavirem a tak dále. Co vlastně děláš teď? Jako, co je tvoje hlavní náplň práce? Jako, co tě těší zejména v práci? Co tě baví? A jakou máš nějakou vizi? Já bych začal spíš o té vize. Jako, řekněme, že teď rok 2025. A máme tady fungující tým hasičů. Usmívej se. Tak, dělám, co můžu. Máme takový starší tým. Měl musel mít takový 15-kový tým už po těch lidí, kteří jsou na 25. My tady studenty, možná pár týmů. Jsme materské v Čivote, z Karlovky. Z Karlovy univerzity. Propojení všichni kategorii mít. Možná mít nějaký oddíl někde v Bohnicích, já nevím kde. Ještě nějakou normální sedmičkou sezónu, jak v 14, tak v 16, i 18, i v mužích. A mít nějaký sedmičku tým, který by se snažil se nějak jako konkurovat už s zahraničním týmem. Aspoň na poloprofesionální úrovni. To bych se přestal. Tak a teď, co teď vlastně děláme tady? No teď fakticky čekáme, pokud COVID skončí, takže jako, ne, já bych neřekl, že toho děláme moc. Jako snažíme se nějakým způsobem udržet děcka, budeme s ním v kontaktu. Občas píšeme nějaké články, máme nový web, rozjíždíme projekty z ohledně sedmiček, jak na vysokých školách, tak i v promládež, Open Sevens, tak i pro nějaké mužské sedmičky, aby se i muži hrali, nějaké komunitní soutěže. Poslední věc možná řekni o té spolupráci s klubama podobnýma, jako jsme my. Jako, jednak ano, máme s nimi tu soutěž Open Sevens a ještě připravujeme nějaký společný, třeba nějaký části roku, ne, abychom dali dokupy nějaký SCM-ko, jako nějakou partu těch, kteří si chtějí zahrát prostě víc a co? A nějaký aktivovat. No, myslím, že chceme mít někde poloprofesionální tým sedmičkovým, tak musím po nich utvářet nějakou jako už teď nějaký jakoby, základ nebo nějaký jako kostru. To kostru je vlastně to SM, to Sport Iniciativu Mladěže, což vlastně je výběr z těch týmů, který se zapojí do Open Sevens. Takže například Olymp,
Jablonec, Český Budějovice, Úžice, Vrchlabě, těchto klubů dostalo nabídku, že můžu zapojit svoje hráče do nějakého výběru, jakoby. No, výběru, jo. V tomto roce to bude vrcholky, alternativní bude Klagenfurt, United World Games, což je vlastně taková mini olympiáda pro mládež. Tolika. Tak jo. A se pak navázal to na nějaký jakoby, starší tým, když oni vyrostou, ti z nich, kteří zůstanou v rugby, budou mít možnost... Bristol. Bristol, jo. Já taky bych chtěl vyjet do Ultimate Rugby Sevens, mají takový jako, mají taky něco podobně jako Open Sevens, mají sedmičku turnaje v Velké Británii, v Anglii spíš. A velice rád jel by tam s tím. A teď kvůli koroně to těžko vidím, ale uvidíme, co s tou bude. Taky bylo by dobře zmínit, že my jsme například postavili univerzitní týmy, a teď byly na olympiádě v Pule, na, no jako, něco jako by ta studentská olympiáda. Asi není oficiální, ale byli jsme tam rok zpátky. Tak super, kamaráde, příteli, děkujeme. Děkuji. Konec podcastu.